Je docela horko, já se docela ráda svlažím ve vodopádech. Co to je vaše cena? Dámy a pánové, startujeme. 3, 2, 1, teď. Příběhy, na které nejde zapomenout, vám přinesou křižovatky života. No, je to jedno. Jste nervózní? Já hrozně. Skvělé nápady a spoustu překvapení má pro vás pořad Jak se staví sen. Já tady chci zůstat. A na dobrodružné výpravy do exotických míst vás vezmou ženy na cestách. No to je nádhera. Začínáme 14. června na Prima Star.